Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Svatojánská pouť v Nepomuku přilákala velké množství návštěvníků. Město tu opět připravilo pestrý kulturní program zaměřený na všechny věkové kategorie. Program je přes celý víkend, začal už v pátek, kdy tedy odpoledne za prvý začali točit kolotoče, ale hlavně večer bylo v Sokolovně divadelní představení plánických ochotníků. Dneska vlastně je ten program asi nejbohatší v sobotu, protože teda kromě toho, co se odehrává tady vedle na Přesenickém náměstí, tak na malé letní scéně hraje dechová kapela Úhlavanka. Žádnej neví, co ten fláma zkusit musí, když má doma ženu zlou. Častokrát se předem dveřma zouvat musí, když se vrací s náladou. Večer tam vystoupí legendární country skupina Rangers Plavci a nakonec kapela Poletíme. V areálu stavebněn Unibrick hraje Orion. Máme tady večer několik pouťových zábav. Například tady hraje Extra Band na hřišti u školy nebo třeba na Sokolovně Brenda Pěta Sifon. No a zítra program ještě pokračuje. Bude tady hrát orchestr Klatovské základní umělecké školy na letní scéně. Tady na Přesenickém náměstí zase budou vystupovat poliční umělci, staropražské písničky a tak dále. Nachystány byly také komentované prohlídky. Také je zajímavý tento vchod, ten původní portál, podle legendy už do ním vstupoval do kostela svatý Vojtěch, ale ten žil tedy v 10. století a potom těmi stavebně historickými průzkumy v 90. letech bylo dokázáno, že je tedy novější. Standardně jsou otevřená všechny městská muzea, jsou otevřené i památky, které třeba nejsou běžně přístupné, jako tady věž nebo zvonice kostela svatého Jakuba. Ti odvážnější mohli vystoupat až nahoru a prohlédnout si Nepomuk z výšky. Na pouti byli i rytíři ze Žichovic. Vystupujeme nyní na Nepomucké pouti již druhým ročníkem, kde nyní předvádíme vystoupení Příběh rytíře. Nyní ještě tady máme střelbu z luku, takže můžou děti přijít střílet z luku. Máme tady 1,5 ruční meče, 1 ruční meče, máme tady sekiry, palcáty a různé druhy věcí, jako jsou středověké nádobí. Máme tady i středověký stán. Celé Přesanické náměstí patřilo tradiční staročeské pouti. V bohatém programu si tak jistě každý našel to své. Pokud budete chtít zažít atmosféru svatojánské pouti, budete mít příležitost příští rok opět v květnu v Nepomuku. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.